Dobrý den. Tentokrát je pořádali fotbalisté FC Kuřim turnaj přípravy k koncem května. Na turnaji startovali Tatran Bohunice, Forman Boskovice, FC Brno, FC Sparta Brno, FC Kuřim ročník 2000, FC Kuřim ročník 2001, AC Lelikovice, Rájec Jestřebí a SK Roztex Vyškov. Peťo, běj mu to! Štěpáne, dej to! A napravo, když to... Teky, pojď, Dané, pojď, to musí být lepší, Dané! Půjde, seky sám, půjde sám! No pojď do něho! Dané, ko... Pozdě, já jo! Kajo, Nene ho hrát, Jakube! Otravuj ho! Pořád, Kubo, pořád! Bude sám chodit! Dobře. Pojď tam, Peťo! Pojď! Čekej si, Martina, čekej si na něj. Počkej si na něj. Dane, běž s ním. Pojď, tady, zavři! Bude si tě obhazovat, tak co vím, bude ti rychle. Půjni, Radku. To již prostě tě zde. Hraj. Tak hrajte kluci, hrajte, poté Štěpáne, Peťo, pojďte na ty. Pojď, jo, zaber tam. Ne do toho. Jo. Čekáte, to musí jinam, jiná hráče. Zás dozadu. Půl okola. Martine, ty si to zpracuj, kam jsi to chtěl dát? Pojď, Dane, hraj to z první, Dane, dřív! Tak už to nech to! No. Peťo, to je to samý, dokola. Bledě modrý, dívej se, co z toho je. Znovu do něho! A pošli ho, Martina! A ty pojď! Pojď, dobře, Dané. Pojď tam, Peťo. Ne za tebe, seky, máš ho za sebou. Pojď, Míško. Pod nohy, Míšo. Dobře. To je ono, Peťo. Nechoď tam, Martine. Rychlý. Martine, to není přesný vůbec, ale... Dane, pojď. Pojď rychle. Máte tady volného chlapa. Pojď do toho, Míče, pojď, pokry to. Pojď, Ráďo, zakončuj teda. On nemá komu. Dobře, Romčo. Posím se to jedenáctkou. Kubo, nabíjej, Kubo, stojíš tam! Proti balonu. To je rá rukou, vole. Pojď tam, Kubo, pojď!
Nemá komu. Znovu, makej. Musíš ho vidět. Pojď. Takže to byl Kuřim starší přípravka a Rájec Jestřebík.